že vás to donutí s tou přihrávkou do záložníka útočníka. Někteří odskakujete rychle, a někteří pomalu. A ti, co pomalu, tak to zbyte na rychle teď. Tak máš prostor, aby si věděl, jak to tam za tebou vypadá. Ne, že utáčíš hlavou, kterou utáčíš hlavou. Nerozumí, že tohle nestačí. Vnímám si a vyhodnotím. Třeba bys tam v zápase ani nešel.